Tak, ahoj Magi, vítám tě na hřišti prostě na Jump Tandemu, já jsem Mirka, tvůj tandem pilot. Ahoj. Jak se dneska máš? Mám se výborně. Tak, a co tady dneska budeme dělat? Já bych ráda splnila slib mému tatínkovi, protože jsme měli skákat spolu. A vlastně skočíme akorát, že takto, ale sny a přání by se měly splnit, takže tak jo, já to tady tak to dneska splníme. Splním a uzavřu. Dobrá, dobrá. Všechno jasný, připravená na seskok? Jo, okay. Teda snad. Tak, plácneme si a za chvilku jdeme na to. Thank you.
Vítám tě na zemi. Děkuju, děkuju. Tak, vidíš chvilku, já si tě takhle odšpendím. Tak, můžeš se představit? Tak pojď, podám ti ruku. Pojď se postavit. Jak to bylo? Užila jsi to? Úžasné, akorát nic neslyším. To si zase vyslali, jo? Super. Pásneme si.